A já soupeřem bude v rohu červeném Andrej Kujinko. Rudinko. Stop!
vedeme boj těžké váze. Oba kluky bojovní, školní. Za chvilku se připravíme do druhého kola. Ringoli. Tak tento zápas nám končí druhé kole, počkáme na vyhlášení výsledku. A v tomto utkání technický KO v čase 2:26 ve druhém kole vítězí Andrej Rudinko.